Takže dobrý den, video číslo 2. Vidíte, už se nám povedlo všechno úspěšně nainstalovat. Takže teď si tady ukážeme, jak se pracuje. První, když si nainstalujete vlastně tu aplikaci, tak do tady toho prvního pole musíte zadat váš Facebook username, takže to bude jméno, který máte na svém profilu. Pak facebookovou e-mailovou adresu a facebookový heslo, který používáte. Pak zadáte jméno profilu. To je pro vaši informaci jenom tady. Tam si můžete napsat cokoliv, abyste pak rozeznali, protože těch profilů si tady můžete uložit třeba 15, jo? A pak to jde tak, že tady ty profily, teď já tady mám jenom jeden na ukázku, budete mít třeba 10, jo? Nebo těch 15, nebo 3, nebo kdo kolik jich má, jo? To záleží na každém, někdo má jeden, tak bude mít jeden. Jo, takže tadyhle ty data všechny vyplníme a potvrdíme save. Jo. Pokud se nám pak se nám tady to jméno uloží, co jsme si napsali sem, a pod tím jménem vlastně budeme určovat, z kterého facebookového účtu budeme chtít posílat. Třeba pak tady budou další 3, takže nevyberu tohleto první, ale vyberu další, jo, a dám nahrát, jo, podle toho, který, jo, takže tady vidíte, teď uděláme nahrát, teď se nám to tady zobrazilo a další pole. Určitě všichni mají nějaký facebookové skupiny už přidaný, takže pokud chcete ty vaše facebookové skupiny, nechcete dělat nový, což je tady taky možnost, ale to ukazovat zatím nebudu, jenom to tak pak vysvětlím, ale tadyhle to ukážu, protože to je důležitý, chceme zachovat naše skupiny, které už máme. Takže to uděláme tím způsobem, že tady v tom nastavíme, to jsou otevřené skupiny, anebo všechny skupiny. Tady si přidáme všechny skupiny, že chceme stáhnout, se nám stáhnou všechny skupiny, které už máme přidaný. A pak tady nastavíme podle počtu, kolik jich máme, jo, ale vždycky dejte trošku víc, jo, tak nejste jistý úplně, kolik jich máte třeba 300, dáme 400, jo. Choose the file, musíme textový dokument, jo, takže dáme si nový a textový dokument, jo, který já už to mám, tak tadyhle v tom případě tady napíšeme třeba test a vrátíme se zpět, jo, tak. Tady teda já nastavím těch skupin míň, aby jsme tak dlouho nečekali, dám 16, jo, protože pak by to trvalo trošku díl. Vyberem si ten textový dokument, což je tenhle, dáme uložit, jo, a už startujeme, jo. Teď vlastně se nám uloží všechny skupiny. Vy si tam samozřejmě tady nastavíte těch skupin víc, jo. Pokud máte 300 nebo přibližně, nastavte trošku víc.
a ono se vám to samo stáhne, jo. Takže teď už vidíte, nic nedělám, nic neklikám, jede to úplně samo. A teď se nám stáhne teda 16 skupin. Jo. Pak ještě pro posílání to řeknu, určitě jsou nějaké takové zásady, jak tadyhle s tím softwarem pracovat, tak určitě pak ještě vysvětlím. Nepřehánět to, neposílat z jednoho účtu do 1000 skupin každý den, protože Facebook pak to blokuje a dostanete ban. Nebo nějakou penalizaci na třeba 14 dní nebo 7 dní, určitě už to každý zažil. Takže teď tady se nám stahuje pár skupin. Vidím, že to trvá úplně stejně dlouho, jako kdybych jim teda zadal těch 400. Myslel jsem si, že 16 skupin bude teda rychlejš, ale nicméně 2 minutky to potrvá. Jo. Ještě co bych řekl tadyhle tomu autoposteru, v roce 2014 jich bylo prodaných 8000. Já mám hodně spokojených klientů, nikdo s tím neměl problém, nikdo nereklamoval nic, takže si myslím, že to je v pohodě. Já to využívám taky, já jsem měl i version 1, což tohle je verze, která umí o hodně víc věcí. Tak, ještě v krátkosti, než se nám to stáhne, tak popíšu tady ty ikony. Join groups, můžete přidávat si skupiny vlastně podle keywords, to znamená podle klíčových slov, takže si napíšete, já nevím, work home nebo práce, inzerce.cz, ono vám to ty skupiny samo přidá. Create groups, to děláme právě, to jsou vaše skupiny, které vy si vlastně z toho vašeho nahrajete. Post the groups, to budeme rozesílat. Remove the groups, automaticky odebírání skupin. Tohleto je post the boom, je posílání vlastně komentů pod příspěvky ve skupinách, to já to nepoužívám tohleto. A tímhletím můžete odstranit notifikace. Add the groups to the list je vlastně, když já vám pošlu třeba seznam skupin v textovém dokumentu, tak vy si můžete přidat všechny moje skupiny nebo váš kamarád vlastně podle toho listu, který vám pošle, který by vypadal teda takhle. Už se nám to stáhlo. Vidíte to? Jo. Takže ten by vypadal takhle. Jo, ten list. Jo, tohleto já už mám, takže já to tady mažu. Stranit. Tak. Jo, takže to, když vám někdo pošle nějaký list, nebo někde získáte list skupin, tak můžete to. No a tohleto, to je úplná pecka, já to teda zatím nevyužívám, ale to je pro lidi, kteří se zaobírají vlastně e-mailingem, nebo tak, tam tadyhletím vlastně stejnou cestou získáte e-mailové adresy a data všech vlastně přihlášených v té skupině. Jo, já to teda nevyužívám, ale kdo chce, může. Jo, tady
Tady já to mám automaticky nastavený, takže mi se zase stáhlo těch 335 skupin, proto to trvalo tak dlouho, jo. Takže 2 minuty, takže teď si ukážeme vlastně, jak se dá rozesílat reklama, jo, takže teď už máme ty skupiny přidaný, jo. Takže teď si dáme tady do kolika chci skupin, jo. To je právě o tom, o čem jsem mluvil před chvílí, nedávejte tam 4000 nebo takovýhle čísla, hrozí, že zablokují Facebook, jo. Takže tady na ukázku dáme třeba 4. Teď já to nastavím, aby to šlo rychlejš, tak 20-30 sekund, ale to taky nedělejte, pokud budete posílat 300 skupin. Dávejte minimálně 45 až 60, já dávám minutu až 2. Mezi tím jsou ještě minutové prodlevy, které nastavíte tady, takže můžete 40 až 60 plus ještě pojedou další jakoby mezery, další minuta, jo, takže ale nejlepší je asi tohleto, ale to každý musí vyzkoušet sám, já používám teda tohle teď, aby jsme nečekali, tak dáme tohle, jo, tady jednička, tadyhle vkládáte text, jo, takže vždycky dejte pasted, jo, takže si skopírujete vlastně text svojí reklamy, vložíte text, vložíte URL, jo, jsou různý způsoby, jak se dá tohleto, to si každý musí vyzkoušet, jak se dá posílat, jo, a jsou tady způsoby vlastně text bez URL a bez fotky, text jenom URL bez fotky, pak je tady foto, jenom foto, ne URL a foto s URL, jo, ale text se jakoby tady vždycky bere jakoby automaticky, takže tady, když napíšete text, tak ten se vždycky odešle a vlastně URL to si buď můžete dát v tom textu, anebo si ji dáte extra, to záleží na vás, jo. Tady pak normálně si vyberete, že chcete fotku, tak jakou fotku k tomu chcete přidat, jo. Ale pak si tady musíte nastavit, že chcete posílat s fotkou, jo. A pak tady máte jednu fotku anebo hodně fotek, jo, to záleží taky na tom, musíte si to vyzkoušet. Já to teda posílám takhle, já posílám tak, že a tady dám tak tady dáme jo. A teď si tady vlastně musíme nastavit, do jakých ty skupin to chceme posílat, to už jsme si teda stáhli, takže dáme tady otevřít a start, jo. A teď už to jede samo a nic se vlastně nekliká. Každý si tady musí vyzkoušet to, co mu nejvíc vyhovuje, ale tady vždycky kopírovat text sem, tady URL a tady pak, jestli chcete s fotkou, bez fotky, nebo jak to vlastně chcete posílat, jo, záleží na vás. A pak už to jede tady navigace na skupiny. A už vlastně chci si vydělat více peněz. Takže už to jede. Tady už máme nějakou kolegyni, už tam dává taky nějaký výdělky. Takže vidíte, už nám to tady jede.
teď se nám to samo přidává, můžete to pozorovat, jak se to děje. Jo. Samozřejmě to máte proto, abyste to nepozorovali, abyste to zapli a šli s dětma nebo se psem ven. Že jo. Tak. Jo, takže tady už máte příspěvek, takhle. A už nám to jede. Teď čekání 58, 57, 56 sekund. A půjde další skupina. Jo, vy v klidu se můžete sebrat a jít kam chcete. To je ta výhoda, to je ta bomba. Právě, že nemusíte u toho sedět, přidávat ty skupiny, můžete si hrát s dětma, můžete jít do práce, dělat cokoliv jiného. Jo? To je právě v tom ta síla tadyhle toho softwaru. Prostě já to znám ze svých vlastních zkušeností. Někdy jsem u toho seděl, posílal jsem to, já nevím, 3krát denně, 200 skupin ručně z různých profilů a trvalo to dlouho a už to bylo pak náročný. Takže jsem se rozhodl to změnit a vlastně posílám to přes tadyhle ten software. Já těch softwarů mám teda víc. Nemám jenom jeden, tady ještě je další a jsem s tím maximálně spokojený. Hlavně trafik, který vám to vygeneruje, tak vaše prodeje se vám zvýší o 50 až 100%, záleží na tom, co nabízíte, jak je to zajímavý vlastně, ale ten trafik je teda obrovský. Jo. To ukážu třeba v příštích videích, když jsem to klikal ručně, tak vlastně to bylo tak, že třeba jsem vygeneroval za týden 2000 kliků, tady tím softwarem za týden jsem schopný vygenerovat na link až 7000 kliků, což je třikrát tolik, jo, takže 300% jako víc návštěvnosti. Jo. Protože samozřejmě, když jsem pryč, tak to furt jede, furt to běží a prostě nemusíte u toho sedět, jo? Takže takhle to posílá. To vidíte, teď zase bude čekání. Jo. Tadyhle toho, ten příspěvek už je přidaný, jo? Tady toho si nemusíte všímat, protože to teď ještě nechám, další příspěvek, to samo úplně zmizí, jo? Takže u toho nemusíte jakoby vlastně sedět a tohle to zavírat, jo. To se děje úplně samo, teď to uvidíte vlastně a příspěvek vidíte, že už je přidaný, že se tam dá kliknout na to se mi líbí. Jo, takže takhle to funguje. Pak pro ty lidi, kteří umějí anglicky, tak vlastně na těch stránkách v prvním videu jsem ukazoval, je 24 videí a tam jsou popsané vlastně všechny tadyhle ty ikony, jo, a vlastně můžou na to koukat jako prohlídnout si lidi, kteří anglicky neumějí, protože ty videa jsou vlastně bez zvuku a je to tam ukázáno jenom, jak se na to vlastně kliká a kde se tady nastavuje, jo. Takže to prostě zvládne každý, jo. To se jenom obkouká. Ono všechno, co je nový, tak to trošku díl trvá, když to budete mít už pak měsíc, tak to budete dělat cap za 5 minut všechno. Ze začátku
Mně to všechno trvalo asi cca hodinu a půl až 2, jo, než vlastně jsem se s tím jakoby seznámil a začal tady jakoby rozesílat, jo. Takže vidíte, tadyhle to už zmizelo a už to je zase další skupina, jo. Takže pak tady máte stop, vidíte, když byste chtěli jakoby to zastavit, jste u toho můžete, nebo dát pauzu. Start je jasný, stop je jasný, pauza je jasná, close to úplně zavřete. Kapača je věc, která je jediná jakoby ještě navíc placená. Já to zatím nemám, ještě jsem vlastně nad tím jakoby přemýšlel, ale vlastně jsem si to neudělal. Stojí to asi $6 na rok a vlastně když tak udělám nějaký video příště, jsou to vlastně linky, které nejdou sdílet na Facebooku a je tam nutný ten kapača kód, jo, takže vy si koupíte nějaký balíček těch kapača a vlastně s tím jdou přidávat ty linky taky automaticky, jo. Ale to já zatím nemám a nevím přesně, jak to funguje, jenom jsem viděl ten návod, že ty linky, které vlastně nejdou sdílet, tak vlastně se dají i tadyhle s tou kapačou jakoby sdílet úplně v pohodě, jo. Takže vidíte, skupiny nám to odeslalo, jo. Co dál bych řekl, když se chcete dostat zase zpátky, zmáčknete tadyhle ten křížek, jo. Pak tady vlastně join group je vlastně, že vy si přidáváte skupiny. Jo, vy si přidáváte skupiny tím způsobem, že můžete z listu, což vám pošle váš kamarád, nebo můžete i z Facebooku, tady nastavíte vlastně, za jak dlouho se vám má přidat jedna skupina. Jo, tady to znamená, kolik ta skupina má mít lidí, jo, takže chcete třeba 60 000 lidí, aby měla, nebo 5500, záleží na vás, nastavíte si tady ty počty, kolik chcete, jo, a nastavíte si tady taky, jak vlastně chcete, jo, aby vám to chodilo. Jsem to přeskočil. A tady vlastně taky, jo, tady ty čísla všechno nastavíte. Jo, tady dáte vlastně tady dáte vlastně nastavení podle klíčových slov, takže si vyberete nějaký prostě práce, inzerce a tohleto a zase tím samým způsobem zase prázdný textový dokument, zmáčknete tady, vložíte tam prázdný dokument a ono se vám to rovnou stáhne a nahrajou se vám nový skupiny, kam se chcete přidat. Jo. Tady zase, když byste chtěli odebírat ty skupiny, já nevím, já myslím, že tohleto nikdo jakoby využívat nebude, já to aspoň nevyužívám. Tyhle ty texty, tady taky texty pod vlastně příspěvky asi využívat nebudu. Takže myslím, že základní informace o tom, jak to funguje, jsme si řekli, nainstalováno máme, stáhnutý skupiny máme, jak se rozesílá, jsme si ukázali, viděli jste, že příspěvky se přidávaly, takže kdo má zájem, $49, jednorázová platba, link bude pod videem na YouTube i na mojí stránce na Facebooku, takže kdo chce, hodně lidí se ozvalo, že mají zájem, už hodně lidí si koupilo, jsem rád, všem děkuju a to bude asi všechno, přeji vám hezký den a doufám, že vám tadyhleto video pomůže. Pokud tady
budou ještě nějaký jiný vychytávky, což je jich tady spoustu, já jsem to všechno nepoužívám, ale pomalu se s tím budu zabývat víc a víc hlouběji, takže určitě nějaký další video bude, jo, a kdo má zájem teda o ty skupiny, o ty e-maily, kdo mailuje, tak tady můžete taky, jo. Takže vám děkuju, mějte se hezky a naschledanou.